Jsem nesmírně pyšná na kliniku Yes Visage, že dnes stojíme tady a v tomto úžasném prostoru. Je to veliký, nový, je tu všechno, na co si vzpomenete. V Yes Visage máte spoustu odborníků, kteří vám přesně řeknou, co se s vaším tělem děje a na co je potřeba dát pozor. Proto jsem tady ráda. A to, že se tady i dokrášluju, to je bonus. Chodím sem nejenom já, ale vzala jsem sem i svoji maminku, která je tady také moc spokojená a myslím si, že si profesionální péči zaslouží. Je zvizáž. Proč je zvizáž? Já když jsem viděl ty ženský, krajinovou, bílou, všechny tady okolo toho zvizáž se furt pohybovat, já jsem si říkal, a proč ne ty, Braňo? Do Yes Visage chodím už spoustu let na vlasy a chodím sem moc ráda, protože jsou tady na mě vždycky milí, jsou ochotní a vycházejí mi vstříc termíny. Postarají se mi o vlasy, o pleť, o duši v podstatě a všechno dělají s úsměvem. Je už to taková moje druhá rodina a chodím se moc ráda. Je tu nádherný prostředí a všichni jsou krásní a moc milí. Neskutečně krásně se starají o moje vlasy a musím říct, že je to pro mě symbol autentičnosti, spokojenosti, protože samozřejmě spokojená žena rovná se autentická žena, vyrovnaná žena a hlavně usměvavá a svá. V dnešní uponáhlené době je úžasné, keď víme zastavit čas. A pre mňa klinika Yes Visage takým miestom je. Dokonca som sa stretla s niečím takým, že jedna pani sa ma spýtala v priamom televíznom prenose, že či sa nehambím, že chcela stará mladou byť. A ja som jej povedala, áno, milostivá pani, a ľutujem každú ženu, ktorá nechce. Jako každá žena, já totiž taky chci vypadat hezky, chci se dobře cítit a občas se tak trochu odměnit z toho každodenního schonu. A právě to pro mě představuje klinika Yes Visage. Od začátku se mi s ňou spája Simona Krajnová, která je její tvárou a je to naozaj super, že má ošetruje tým profesionálov ju v České republike a mě v Bratislave na Slovensku. Pro mě klinika Yes Visage znamená taková oáza klidu, bezpečí, profesionality a především vždycky dobrýho výsledku. Takže to je i důvod, proč se sem strašně ráda vracím, protože vím, že ten výsledek bude stát za to. Velmi dobré jich dali dokopy na tuto kliniku, a i keď chcete zbytočně velké pery, oni vám jich neurobí. Jako maminka dvou dětí vím, že je občas těžké vypadat hezky, ale snažím se o to. A když přijdu sem, tak přijdu třeba ne ošklivá, ale neupravená, a nebo nejsem se sebou úplně spokojená, a odcházím spokojená s úsměvem. A všichni říkají, že jsem i trochu hezčí a o tom to všechno je. Pocit, který jsem mal prvýkrát, když jsem navštívil Yes Visage, to byl ten lidský přístup a taká normálnost. Na klinice Yes Visage vždy najdu úsměv, pochopení a řešení. Cítím se tu báječně a moc ráda se sem vracím. Podívejte se na mě. Je mi 55 let a vypadám na 30. A to díky oni. Yes Visage. Na kliniku Yes Visage chodím velmi ráda z toho důvodu, že si tu vždy velmi dobře oddychnem. To si budeme povídat. Čas nezastavíme, v tom je život naprosto spravedlivý. Zastavit ho prostě nemůžeme. Ale co můžeme, je snažit se vypadat dobře a starat se o sebe. A proto je Yes Visage naprosto ideální místo. Moje velká gratulace také k 10 letům kliniky Yes Visage. Protože vím, že dlouhá léta tato klinika nabízí úžasné služby, že rozdává radost a rozdává krásu, tak já bych chtěla popřát a chtěla bych, aby to vydrželo a aby jim to zůstalo samozřejmě všem, kteří tady pracují a kteří nabízejí tuto úžasnou službu. Klinika Yes Visage. Největší klinika estetické a preventivní medicíny a plastické chirurgie v Česku a na Slovensku. 4 města, 5 poboček, více jak 300 služeb, 40 špičkových lékařů, nejvyšší získaná hodnocení v nezávislých recenzích a hlavně více než 30 000 spokojených klientů ročně. Klinika Yes Visage. Krása v rukou profesionálů.